Petr a Lucie, přestávka. Hezký den, vážení diváci. Ať už nás posloucháte kdekoliv a kdykoliv, vítáme vás u podcastu Divadla Studio 2. Po prázdninách zpět z letních scén a dnes již z jeviště, ovšem od mikrofonu vás zdraví Petr Pěknic a Lucie Pernetová. Máme radost, že vás naše rozhovory těší a tak se i v této sezóně chystáme vyspovídat naše milé kolegy a nechat vás nahlédnout do zákulisí některých představení. Odpočívej ve svém pokoji, to je náš zářijový tip a máme velkou radost, že naším dnešním hostem je paní Marta Vančurová. Dobrý den. Tak milá Marto, ještě než si budeme povídat o představení, dovol, abychom ti z celého srdce popřáli k tvým nedávným narozeninám. Ježíš, děkuju. Moc všechno nejlepší. Petře, vybíhni. Ano, pardon, já vybíhám. A já musím komentovat, Petr vybíhá aspoň pro Ježíš, květinu. Maria, a to jsem si zasloužila, děkuju moc. A tady mi říká Luce, že máte ráda hašlerky. Já vám pak dám. Ano, tak to jsem rád. Děkuju. David Lindsay Ober, odpočívej ve svém pokoji. Režie Miroslav Hanuš. V hlavních rolích Daniela Kolářová a Marta Vančurová. Česká premiéra 27. března 2019 v Divadle Studio 2. Přátelé si můžeme vybrat, příbuzné méně, spolubydlící v domově seniorů vůbec ne. Marto, komu se vlastně podařilo vás přesvědčit, že by bylo fajn zase něco naskoušet, nějakou inscenaci? No, samozřejmě Michala. Hrubého. Ano, Michala Hrubého. Já jsem totiž hrála v Děvčátku, to byl takový bydy muzikál. A tím jsem si myslela, že jsem skončila. A pak za mnou Michal po čase přišel, že má tenhle plán. No a já jsem říkala, já už asi nechci hrát. A takhle to dopadlo. Jsi ráda, že to takhle dopadlo, že nakonec... No ano, jsem ráda, protože jsem se trošku zas musela rozhejbat a musela jsem trošku zabrat, protože přece jenom to je role, kterou jsem moc často nehrála. Jako, není to úplně po srsti. Hlavními hrdinkami toho příběhu jsou dvě naprosto odlišné dámy a mě právě na první čtené zkoušce zaskočilo, když si začala číst roli Abby, nikoli Marilyn, takže tebe to taky překvapilo? Ne, mě to nepřekvapilo, protože Michal mi dal ten původní text přečíst a řekl, ještě než jsem to četla, tak mi řekl, že protože on viděl představení ve Vinohradském divadle, kde jsme s Danou hráli v jednom představení shodou okolností, taky to bylo z anglického domova důchodců hereček. A to byla moc zábavná hra, protože herci jsou své rázní bytosti a když se sejdou potom v domově důchodců, tak to musí být hustý. A taky bylo. A já jsem tam hrála takovou jako... takovou hodnou buchtu a Dana hrála takovou tu nepřátelskou. Měli jsme mezi sebou nějaký starý účty a Michal to viděl a právě ho napadlo, řekl mi, že by bylo možná zajímavý, kdyby jsme si to prohodili, kdybych já hrála tu mrchu a Dana tu druhou. No a já, když jsem to potom četla, tak jsem to četla s tímhle záměrem a zdálo se mi, že je to hrozně zajímavý, že je to pro obě úkol. No, takže jsem byla ráda, že to tak je. A ty jí říkáš mrcha? No, tak chová se svérázně, tak já to tak zjednodušuju, ale samozřejmě jsem k ní musela najít vztah a vždycky všecko má svoje příčiny, takže... I Mirek Hanuš se někdy chová své rázně, padli jste si hned do oka při zkoušení? Hned jsme si padli do oka, teda co do humoru. Jako aspoň já jsem se strašně nasmála, no potom to bylo horší, protože když došlo na zkoušení, protože já mám svý představy, on měl svý představy a tak se to musí nějak porovnat. No. Mně se líbilo, ty si během toho zkoušení dokázala vlastně docela... tvrdě si stát za tím, co ty si myslíš o té postavě.
Měla jste tak vždycky? Dokázala si být vždycky tak přesvědčena o tom, nechci říkat, že máš pravdu, ale mít tak silný názor, že jsi schopna být takhle partnerem tomu režisérovi? Já to nevím. Já myslím, že jsem bývala docela submisivní. A teď nějak mně přišlo, že prostě stojí za to si zatím stát. Mm-hmm. Protože jsem měla pocit, že tý ženský rozumím a že přece jenom jako některé věci si musím obhájit. Tvoje Abby chce být ve svém pokoji sama. Co ty jsi, ty samotář? No v tomhle smyslu ne, já myslím, že jsem. Jako umím být sama, vždycky jsem uměla být sama, ale teď mám pocit, že dokonce jsem samotář. Ale tím spíš teda jsem ráda mezi lidma, protože já na té chalupě, když jsem třeba několik měsíců, tak se ráda vracím zase zpátky do Prahy právě mezi lidi. A umíte si sama sebe představit, že budete jednou v domově důchodců, ne. Nebo jak se dneska říká, v domově pro seniory? Ne, protože si připadám ještě moc mladá. A no to jste samozřejmě. A moc živá a moc ambiciozní zatím. A nejsem nemohoucí, takže vím, že to není jako všecko důvod, aby tam člověk nebyl, ale ráda bych ještě jako normálně žila. Jo, to my jsme nemysleli teď, že by se měla tam odebírat, ale spíš, víš, někdo a si jsem umí... neznášenlivá trošku. Jseš, asi. Jo? Mm-hmm. Jo. Mm-hmm. Tak nic. A potkala jsi v životě někoho, s kým jsi myslela, že se nesneseš, ale nakonec se z vás stali přátelé? No, já mám takovej někdy pocit, že předbíhám věcem a že odhaduju lidi třeba na základě něčeho, co není úplně pravda. Jo, že můj názor pak koriguju, tak spíš tak. Protože jsou některý lidi, který jsem myslela, že už se s nima nepotkám z názorových důvodů a zjistila jsem, že jsme schopni jako přehodnotit věci a že je to jinak, než si myslím. Já se vrátím zpátky k tomu představení, které je poměrně krátké. Máte ráda tahle krátká představení a zažila jste naopak někdy třeba 4-hodinový opus na divadle? No, já když jsem začínala v realistickém divadle hned ještě na škole vlastně, tak jsem začínala s režisérem Františkem Laurinem v jedné konverzace. A to byl zrovna režisér, který měl takový názor, že prostě 2 a něco hodiny stačí pro diváky, jo, že je to tak akorát. On dělal určitý druh komedii, takže u těch to platilo. A pak jsem začala dělat třeba s panem režisérem Pistorie, který dělal hrozně náročné věci a tam ten čas moc nehrál roli. Tam to ale bylo zase potřeba třeba. On neškrtal zbytečné věci, takže a dělal klasiku hodně, tak tam to bylo jako někdy 3 hodiny třeba. No ale tady musíme přiznat divákům, že po představení si občas řekneme, že to je super, že ještě, ještě není ani 9. Večer před námi. Ještě stihnu jedno představení. To ne. V představení jde hlavně o jednu velkou sázku. Co ty, sázíš se ráda? Ne. Já se nesázím. Nikdy mě to nenapadlo vlastně se sázet. A ani hazard vám nic neříká? Saska nebo loterie nebo nějaký ne, hazardní hry, nic? Tak spíš kasino. Tak jsem měla takový období, když jsem bydlela ve Vršovicích a jezdila jsem přes Prahu autem do Realistického. Jezdila jsem přes mosty. Tak na té jedné křižovatce to bylo takový období a vůbec nevím, proč vlastně jsem měla pocit, že bych chtěla zkusit, jestli projedu tu červenou bez úhony. Taková ruská ruleta. No, ale... Ale vždycky jste zastavila, a že jo? A to jsem ještě neměla dítě. Ale... No, a vždycky jsem zastavila, ale a vždycky mě to napadlo. Jasně, to zastavila, to je takový zlozvyk z autoškoly. To říká Luděk Sobota. No a co adrenalinové sporty? Na konci tam skáčete padákem, vy byste skočila padákem? Já nevím, možná teď už ne, ale ještě před časem klidně. Fakt? No, ono se to tak jako mění s tím věkem.
jsem čím dál větší poser, ale... Ale tak asi to má logiku, no. Já jsem už v 18 chtěla skákat s padákem. Tehdy byly takový jako kurzy parašutistický. A vím, že mi to naši tehdy rozmluvili, ale chtěla jsem. A hrozně mě to vždycky zajímalo, letadla mě zajímaly a lítání mě bavilo a všecko, ale nějak se to obrousilo. Tak máme tip na dárek k příštím narozeninám. Tandemový sesko. Až budete chtít skončit s tím představením, tak pošlete do nebe. Ty býváš připravená na jevišti už ve chvíli, kdy ještě někteří kolegové dobíhají v podstatě na představení. To se nemůžeš dočkat, než to začne, nebo potřebuješ mít svůj klid před tím představením a soustředit se na věc? No, já se ráda soustředím. Jsou lidi, kteří chodí rovnou na jeviště a to já bych neuměla. Já se potřebuji soustředit a taky, tím to vlastně začíná, tím klidem a tou muzikou, a tak se tak přehodím z toho civilního života do toho jevištního. A můžeme nahlídnout do toho, co to soustředění vlastně znamená, jestli v tu chvíli jako myslíš na to, co máš před sebou, nebo si říkáš, jaká ta postava ještě je, nebo co vlastně tam probíhá v té mysli? Těžko říct, všecko možný, ale spíš asi tak, kdo jsem, co jsem, s čím vlastně vstupuju na to jeviště. My tady v divadle reprízujeme poměrně často, ale někdy se stane, že je další výpadek, teď byl že covid, takže byly dlouhé pauzy. Máte tip, Marto, jak udržovat paměť v dobré kondici? Nebo jak to řešíte, když je další proluka mezi reprízama? No, přečtu si to. A hlavně takhle, když se blíží jako teď to představení po dlouhý době, tak už se v noci probudím a začnu třeba mluvit repliky. A vždycky kočku vyděsím. Třeba zakřičím. Ale tak mě to samo naskakuje. Máme se sebou i několik zájezdů. Co tyhle výlety? Máš to ráda, nebo přijdeš raději jenom sem do prostoru, který dobře znáš, tady odehraješ ve větším klidu, a nebo ten adrenalin toho zájezdu tě baví vlastně? Já jsem to kdysi milovala, tak ono se to taky mění. Vždycky, když jsme jezdili na zájezdy, protože většinou tehdy jezdili na zájezdy divadla určitě jednou do Ostravy, to byla taková štace, a potom třeba někam jinam. Ale my jsme jezdívali do té Ostravy a to bylo docela daleko. A to byl takovej školní výlet. A to bylo bezvadný. Protože kolegové i starší se proměnili v děti a jezdilo se vlakem. A bylo to hrozně zábavný. No, ale potom vlastně čím dál víc mě ty delší štace unovovaly. Jako když jsme... Já jsem svýho času jezdila s jedním představením s Vlastíkem Harapesem a to jsme jenom jezdili vlastně. A když byly ty štace delší, tak to bylo únavný, no. Ale jako to Brno, to je v pohodě. Režisér téhle inscenace Míra Hanuš má rád černý humor. Jak jste na tom vy? Máte ráda taky černý humor? Jo. Proto mě tak bavil. Mirek. No, ovšem v té druhé části nás i diváky vždycky trochu přejde smích, když přichází na řadu tvůj dialog se Štěpánem Benonym. To je místo, který já mám ráda, možná nejraději z celé té věci. Máš tohle taky na divadle ráda, jak rychle se může změnit smích v slzy? No, to jsou takové ty věci, které mě na té roli baví, že ona vypadá nějak se vyjadřuje, ne sympaticky, ne slušně vždycky. Je hodně svérázná ta paní a pak se vlastně vyjeví proč. A to proč mě vždycky zajímá na každý roli. A to tam hledám. A od toho se odvíjím. Takže mě to trvá, než si tu osobu dám dohromady, než se s ní nějak zžiju. A pak už můžu cokoliv, a to se taky vlastně všecko vyvíjí až do konce, až do derniéry, protože člověk jak v životě stárne, zraje,
zraje, tak dochází třeba i k jiným překvapivým názorům a poznáním a vlastně se to všecko promítne do té role. V jednom rozhovoru jste řekla, že nesnášíte čekání. Jak jste dokázala s touhle vlastností natočit tolik filmů? Jste musela trpět hodně. No, tak to mě taky teď čím dál víc pronásleduje. Já už neumím čekat. No. Teďko je to jiný. Jako když jsem byla mladá, tak mě všecko bavilo, všecko zajímalo a povídali jsme si v těch pauzách a tak. Já už to všecko znám. Jde herec, a ty mu řeknete, dej mi pokoj. A teď je mi toho času jako pročekanýho líto. Jasně. Jako, že mi utíká život. To se nezlepšilo tedy. To se nezlepšilo. Dobře, mimochodem těch dohledatelných rozhovorů je minimum. My jsme s Petrem měli co dělat, abychom o tobě vůbec našli něco z tisku, dozvěděli se třeba něco víc, než jsme věděli. Tohle je způsob komunikace s diváky, který nemáš ráda, neposkytuješ rozhovory, nechce se ti do toho? Já jsem si vždycky vybírala od začátku, s kým a v čem vyjde se mnou rozhovor. Někdy se to nepovedlo, ale většinou jsem si zatím mohla stát. Ale člověk, když to celý život vlastně opakuje, kdy jsem se narodila, že jsem pracovala u hráčkařů. To jsme se nezeptali ani. No. Hezka. To se ještě musím doptat. No, zkrátka chci říct, že když se něco hodně opakuje, tak já si připadám trapně. Tak mám pocit, že jsem už všecko řekla, to, co jsem chtěla říct, a to, co jsem neřekla, tak není důležitý říkat. No. Protože si myslím, že důležitý je to, co člověk po sobě zanechá, jako co natočí nebo co zahraje. Co si lidi pamatujou, tak to je asi důležitý. Ve hře zazní kousíček ukázky z kouzelné flétny. Petr Stach tam zpívá Papagena. A vy jste taky začínala, mi tady Lucie prozradila se zpěvem, k kterému vás dovedl tatínek. Jak jste na tom dneska se zpíváním? No, tak ten hlas není trénovaný, tak tím to je. Ale teď je to taková těžší chvíle. Před pár dny, před týdnem, před 14 dny, nebo jak je to dlouho, zemřela paní Kulínská, ke který jsem teda... která vedla se svým mužem tehdy ten sbor, tak my jsme byli taková silná generace, to byl Jirka Korn a další kamarádi, taková opravdu silná generace, která se schází vlastně už léta pravidelně, dneska je zrovna sraz, a vždycky si tam zaspíváme v té hospodě, tak jsou takový jako některé věci, které se vryli do nás jako Smetanovy sbory a tak to si vždycky zaspíváme a známe to vlastně pořád to máme v hlavě, takže to jsme si i na tom pohřbu zaspívali. Bylo to taková jako zvláštní situace, ale vyprovodili jsme tak Blanku Kulínskou. Tak to bylo naposledy, kdy jsem si zaspívala takhle jako hodně. A tak dneska večer si zaspíváš tedy? Jestli máte sraz dneska a zase dneska budete no. zpívat? Teď jsme se bavili o zpívání a my už jsme nahoře trochu v kavárně probrali balet, protože tvoje vnučka, teď už vím, že chodila na balet, teď možná bude chodit tvůj vnuk, tvůj velký kamarád je taky z baletního prostředí, takže i balet je tvoje další láska? Jo, to jo, jako divák to miluju. Ale mě ho objevil vlastně až Vlastík. Já jsem předtím tomu nevěnovala nějak pozornost, protože jsem jela po tom divadle. Vlastík Harapes, musím říct. Ano, Vlastík Harapes. A když jsem s ním točila, tak on mě vzal hned z kamerových zkoušek na zkoušku k ním do divadla. No a od té chvíle jsem viděla, co to je prostě za dřinu a co to je za profesi a tak jsem opravdu smekla klobouk, protože ta činohra, to se z toho člověk vždycky nějak vylže, ale jako neumím si představit, že bych si pamatovala třeba kroky, tak jak mám paměť na text, tak vůbec jako nejsem schopná fixovat kroky třeba. Já ráda tancuju strašně, ale co chci. Jo. A jak chci. A
vám někdo říkal nějakou choreografii, že jo? No, to si nemůžu představit. A tebe nepotkal žádný muzikál? Nebo? Ne. Ne. A jako odmítla bys to? Nebo bys si... Teď jo. Už jo. Lucie, to je totiž vášnivá tanečnice. Já jsem ji viděla, je to úžasný. Tak, my ti moc děkujeme. Moc děkujeme za dnešní povídání, ale... Ale ještě, než se rozloučíme, tak pro vás máme připravenou takovou krátkou asociační hru. Vždycky řekneme jedno slovo, které nějak souvisí s inscenací. Odpočívej ve svém pokoji a vy nám, Marto, prosím, řekněte slovo, které vás napadne jako první. Tři hlasy, dvě slova, jedna hvězda. Minihra ze studia 2. Pokoj. Odpočívej. Padák. Dana. Koláč. Broskve. Maminka. Moje máma. Okno. Otevřený. Sen. Muzika. Přátelství. Vlastík. Sudoku. Křížovky. Divadlo. Studio 2. Nebe. Mraky. Hezký. Moc děkujeme. Moc děkujeme. Děkujeme, že jsi přišla a přejeme hezký den. Já taky. Naschledanou. Krásný den i vám, milí posluchači. Hrací termíny a všechny důležité informace najdete na webu studio2.cz. Těšíme se na vás, ale přímo v divadle. Z jeviště ovšem od mikrofonu vás zdraví Petr Pěknic a Lucie Pernetová.